Tak vás tu vítám, moji diváci, a jdeme vyřešit toho vlka. Mám ty kůže, jsem přespal jenom hodinu pro uložení a mohl jsem vyřešit oblečení. Máme to uložený, to je hlavní. Mimochodem, já se musím podívat, když se to ukládá, když procházím těma dveřma, jestli já jít dovnitř i ven, teď jsem se zapomněl podívat. Protože pak bych nemusel zbytečně přespávat, prostě vylezu v prondu dveřma, ne, a je to vyřešený. Ve mně nějak kručí, ale to přežijem. Nepřežijem. Proč tady zbytečně riskovat, že? Tak, to je lepší. A jdem zkusit vyřešit to vlka. Furt tam je. Já bych ho rád jako vyhnal ven. Co znamená, že když pochodeň hodím odsaď, tady fouká. Ale půjde zapálit. Já ho chci. Povedlo se. Přesně toto jsem měl v úmyslu. No. Holy shit, prej. Nebuď sprostý, já taky nechci být sprostý. Svatého. Hele, mese, my jsme našli ten klíč. To bude od ty bedničky, tak to se vyplatilo rozhodně. To je všechno tady? Tam vidím nějaký dřevo. Oh! Za prvé je tady pasca. S tou mýmé, nebo travuj. Ale hlavně workbench. No tak, to je úplně úžasný. Až budeme mít, tak tady určitě ty kůže usušíme. To jako nehrozí, že... Oh, ty sekera! Sekera je za dva zlatý. Nespívej, ne. Lidem se to nelíbí. Toto můžeme roztrhat, uvidíme, co tam bude. Já bych ještě uhasil toto. Kolik to ještě má? 12%? To ještě vydrží. Jsem schoval? Jsem nechtěl. Putevej, co to je? Co je to H? Co tam... Co to tam bylo vpravo dole? Vraťte si to, podívejte se, tam bylo... Svítilo H a put away? Ale proč? Teď teda jako... A, teď toto jsem prohledal, neprohledal, že ne? Tam jsou dva šuplíky nebo jeden? Tam jsou dva. Au! Já jsem si tady dal pod stůl bednu a teď jsem si do ní kopl. A musím mu přestěhovat někam rozumně. Nejsem na ní zvyklý. Palec. Můj palec mi teď nadává. Doufám, že ten vlk se tam nevrátí, protože já tam chci... O, tamhle jsou jeleni. Já bych si chtěl tady vyrobit luk nebo něco. Nalovit si aj nějaký ty jídla. Moment. Tady běhají králici. Tady běhají králici. A my tady rozložíme našu pascu. On v česky říkej past. Našu past. Ale chtěl by to nějaký králičí stupky, abych věděl, kde určitě běhají. Toto by mohlo, ne? Jakože být. Co myslíte? To nebudou, ne? Jsou tady jenom prostě textury. Jakýho králík? Wow. To není králík, to je velký králík. Já nemůžu běhat totiž, já jsem moc těžký. A to není úplně ideální, když jako chcete zdrhat. Co je? To je zima? No, začíná foukat, no. Já to chápu. Co? To jsou moje stopy. Ten králík občas běhá i tady, ne? Někde takhle. Co kdybychom to riskli a dali tady? Tady minule běhal, ne? Někde před vchodem. No jo, vydrž ještě chvíličku. Já tady jenom rozdělám tu past, jenom jak přijdu na to, jak. Vídle nebude, bude tady, jasně, že jo. Zkusím ho natočit takhle. Uvidíme, no. Já tomu nedávám velký šance, ale jdeme do tepla. Bych neraz začal mít nějaký omrzliny nebo tak něco. To by se mi nelíbilo. A naplánuje dovyřešit takový ty věci, co jsem chtěl. Toto schov. Do mě, vole, z pochodní. Nemluv prostě, jsem ti říkal. Tak. Jsem nemocný takhle povídat ze sebou furt. Trochu, že? Taky z toho mám ten pocit. Opravit. Repair. Vybereme to. Oprav to. My se musíme napít najíst. Najíst víc. To ještě vyřešíme rychle. Vypijeme ty sodovky. Já je sebou vůbec nechci tahat. To je úplně k ničemu. Co nejvíc se jich zbavíme. Zbytek dopiju vodu, to už by možná bylo zbytečně moc, ta sodovka. A já myslím, že sebou ještě nějaký to masisko nemám. Nemám.
ale než zbytečně to budu plýtvat trvanlivým jídlem, tak se podívám. Nemám. Zboucháme takový ty... Podíváme se, jak to je. 300 kalorií, váží 0,10. Toto se určitě nevyplatí sebou tahat, takže to zbouchej. To poměr váha a to... Nebo toto. To je úplně hrozný, ty plechovky. Ale to musím otevřít napřed. To je pro psy? My jsme mohli hodit vlkovi, ne? Si pak můžeme vořát. Tady až budeme dělat oheň třeba. Čuk. Dobrý. Já si myslím, že takhle hlad je trochu vyřešený a teď to máme. Já musím tady opravit ty věci. To je fakt jako trochu nutnost. Nezlobte se na mě. Jestli vás to moc nebaví, tak se strašně omlouvám, ale já se budu snažit být hodný a povídat vám tady něco pěkného. Jak třeba tady boty, jo? Podívejte, jsou hnědý, jsou červený. Víte, jak to myslím. Tak, hned je to zábavnější, ne? Se na mě dívat. Jak tady takhle jenom opravuju. Co mám v plánu? Co mám tady vůbec v plánu ještě dělat všechno? To bychom mohli tak trochu probrat, ať je to takový aj důležitý tady ta debata trochu. Než odsaď vindu, nechci harvestovat, než odsaď vindu, tak si opravdu bych chtěl usušit tam ty věci a zkusit něco vycraftit, podívat se, co všechno v té workbench jde. To je můj asi velký cíl. Ten díl bude mimochodem asi krátký, já nevím, co bych tady... No, mi rušili látky. Toto jsem ještě potřeboval opravit. To je hodně zničený. No jo, mě tam potrhal ten pes, mě to poničilo oblečení docela. Jasně, no. To je blbé. Je špatný. To jsem si neuvědomil, jsem si říkal, že zas tak to nevadí, ale vadí. Mimochodem jsem měl roztrát tyhle, protože tyhle mě poškodil. Mi vyšlo levněji. Škoda, že se to tam nešlo načíst. A ono to možná by se stejně sejvilo po tím, co nás pokousal, ne? Tak to vždycky fungovávalo. Nevím, jestli teď. Proč tady má nějaký prášky, když nešli použít? A strašně novin. Mám hodně tindru. Mám hodně dřeva. Kolik vůbec vážím? Je moc. Co s tím budu dělat? Něco tady ještě zase zahodím a půjdeme ještě to tady prozkoumat trochu kolem farmy. Než se vydám dál, takže čeho se zbavím? 20 knížek. Jak to, že najednou jsou takhle staknuty? Já je tam nechci dát všechny. Asi tak dvě chci sebou nosit, kdybych potřeboval rozdělat nějaké ohnisko. Tohle je třeba úplně zbytečný sebou tahat. Počkej, to jde tak... Jsi na něco přišel. Poklipkám dvakrát ono tam už... A je to tam. Tady toho bych chtěl tak půlku si vzít. Nějaký si sebou nechám, ale... to není půlka, to nevadí. Šest stačí. To zase tak už neváží, to už mě zase tak nepomůže. Ještě něco, co bych tam zahodil, abych se chtěl dostat hodně potřeba. Máme sekerku těžkou už teďka. Máme hodně váhy, no. Toto bych chtěl vyřešit pryč. Tak. A jsem na tom zčal... Já si teď zjistím, jestli to tady ukládá, když projdu dveřma. Pozor. Sledujte pravý bok. Nic, co? Takže se to uložilo po tým souboju. Je mi to jasný. Takže ještě to zkusím, když vlezu dovnitř, jestli třeba neproběhne safe. Jo, probíhá, pozor. Teď jsme si to uložili, to je dobré. To je velice dobré. Nemusím přespávat tu hodinu, víte co? Jak jsem to takhle zbytečně dělal. A my to tady zkusíme, můžu běhat, to je dobře. A my to tady, tam je jelen, to je v klidu. Já bych se chtěl podívat tady nahoru, co tady je. Pozbíral bych tady pak houby cestou zpátky, když bude čas. To nechci dělat teďka, ať prozkoumám co nejvíc to tam, co to půjde. Poběžíme, no, možná se vyplatí. Mě nějaká unava a tady ty věci teďka netrápí, když budou klesat. A to vypadá, že už to dál nikam nevede. Nikdy neříkej nikdy, protože ano. Jak jinak? Jsem to zase dokázal. Parkourista Jarek. Ivin, to je jedno. Můžete vědět, jak se jmenuji, když je to fok. Je to stopy. Ne, to není stopa, to je klacík. Tomhle díle... Tenhle díl tady tak v okolí provzevlujeme, pozbíráme nějaký dříví. A vzal jsem si sekerku, dobrý, já už jsem si chvilku bál, že ne.
Kolik to bude trvat? 45 minut? Já si udělám zásoby dřeva, samozřejmě jenom v těch chatrči. Potom sebou si asi tahat už nebudu. Jak se na tom s teplem? Teplo dobrý. Žaludek míň dobrý. Ten kručí. Jestli tam chci nadělat jako zásoby, protože nějakou dobu tady chvilku fakt pobírem a já bych chtěl co nejvíc usušit úplně všechno. Já doufám, že to může být takhle se sušit tak, jak jsem tam naházal na hromadu. A to znamená všechno dál do pokopy, totiž úplně. Jak jsme na tom s váhou? Ale běhat ještě můžu, ne? To myslím až do 40 kilo, ne? Klacík. Tenhle díl je takovej jakože sbírací a proskoumávací. A my to zase tak proskoumávat tady kolí nebudeme. A tady mám strach. Králičci, dívejte se na ně. Tam je vlk. Tam je vlk. To je ten, kterýho se nám vyhnal, no. Já jsem to věděl, že on tady pak bude obcházet. Já potřebuji do těch chajdy. Tady zase tak nějak jako... Běž pryč. Běž. Hie. To nebude to správný slovo, co? Taky mám ten dojem. Já doufám, že zase tak... Já nejsem cítit u sebe, nic nemám. To je v pohodě. Já bych strašně chtěl vyzkoušet, co udělat toto, když po ním lísknu. Kde? Doufám, že mám dostatek času na to, abych aj stihl... Dobrý, to je králík. Hej, kam jdeš? Já jsem po tobě chtěl švihnout ten šutr. Mě fakt strašně zajímá, co to udělá. A teď to zajímá určitě i vás a musím to jít udělat a musím jít riskovat. On jestli se po mně rozběhne, tak já si to načtu. Normálně fakt to udělám. A půjdu to dřevo všecko sbírat znova. Nezlobte se na mě. A nevím, jestli se tam až... Dobře, toho nalákalo očividně, protože se rozešel ke mně. Takže šutru se nebojí. A po mně si nende, nebo co. A možná si to ani nevšiml, možná to byla náhoda a jenom se otočil. Já jsem chtěl vyskočit, tam jsem zahlíd pohyb, ale to byl asi králík. Prýte králík. Tu pastu bychom měli dát trochu líp, teď když je tam vidím chodit. Sebrat. Ty vole. Jde po mně, jde po mně. No tak otvírej. Já jsem se tak lekl. Já jsem se tak strašně lekl. Dobrý, teď jsem si to znova uložil, takže teďka můžu ven a když mě potrhá, tak nějak to dopadne, no. Uvidíme, jestli se to samo zase uloží, tak bohužel. Tam ulovil mýho králíka, já jsem ho chtěl. Tam furt chodí, vidíte ho? On nám ho ulovil. To se stalo. Já nemám kamínky, to mě štve, já jsem je tady pozahazoval docela. A jak jsem otvíral ty dveře, tak jsem dal zahodit omylem. Tady občas běhá, já to tady zkusím prostě dát doprostřed. Já to risknu tady. My si vezmeme do ruky... No, nevezmeme si nic. Hej, fouká. A já si světlice nebudu teď plýtvat, když si to můžu načíst. Ten vlk je trochu daleko, takže já doufám, že... My si ho můžeme vzít? Tak to je parádní věc. Já si ho můžu stáhnout v klidu doma. Zeberem ten šutr. Mám 3 u sebe, měl jsem 4. A teď jsem zebral jenom, abych ho po něm lískal. To nevadí. Máme králíka, který ho nám ulovil vlk. To je hodnej kluk. No jo, to vůbec nevadí. Víte, co my teď uděláme? Teď se napijem. To nás zároveň i nají. Stáhnem králíka. Kde jsi? Stáhneme, kde je? Tady? Ne. Kde je vidle? Tady byl, vidle. To není jídlo. Harvest? Podívejte se na to, kolik z toho máme masa. Jdem to dělat hodinu a 8 minut. Vůbec nevadí. Zachází slunko. Což je dobrá zpráva, protože čím víc tady času proflákáme, tím líp. Tím víc se nám to tady nasuší. Já to dám kousíček před. Ať se nám to tady zbytečně neto. Neplete s tím starým, s tím novým. Starým, pardon. Abych viděl, kolik má to starý a kolik to nový, to je mi jedno. A my si tady rozděláme oheň. Doufám, že mám s sebou knížku. Mám knížku, sírky, třeba Cattail, kdy je to úplně jedno. Dáme toto. Starfile, 95% to určitě vyjde. Opečeme si to jídlo. A asi se s ním aj zrovna najíme.
Ty paráda. V dalším díle? Jo, ne. V dalším díle. Ráno půjdeme ještě na lov králíku asi. Zkusíme si je sem nějak jako natahat. A uvidíme, jak to bude. Protože já tady chci přežít co nejdýl a chci si nechávat ty ostatní jídla v pohodě. Tak bych si tady mohl udělat zásoby vody potom v klidu, když bude dost dřeva. Uvidíme. Uvidíme. Uvidíme, jestli to není zbytečný, hlavně tak. To je úplně paráda, když už mám tady tohle dřevo jen tak sekerkou natěžím. Teď už se nemusím vůbec stresovat. Ty sekerky mám asi největší radost, že jsem tam našel. Toho vlka... Oh, bednu! To nemůžete něco říct? Nemůžete, že? Bednu. Ještě prohledáme bednu, než půjdem spát. Přenocujem a pak půjdem když tak na lov králíku nebo zase něco takového. Bednu necháme na ráno, já nic nevidím a... To se mi nelíbí. Tak to takhle nepůjde, protože to tam už nevidím. Já to bohužel musím sníst tady. Jak přežijete. To je ten malej kousek, že? Z toho jsem se ani nenajedl prakticky. Tak. A jestli mi to hoří, tak já bych si ještě mohl udělat nějakou plechovku s jídlem. Já se napiju takhle v obyčejný vody. Jestli to tam ještě hoří, což by mělo. A kurci, počkat. Takže. Tudy. Tudy. Dobrý, trefil jsem. Uvidíme, jestli trefím zpátky, to ještě bude hořet mega dlouho. To je paráda. To je celkem na tom špatně, ale já bych radši se zbavil... Tady není to psí jídlo? To nevadí. Zbavíme se tohoto. Je to otevřel, on má otvírák, to je v pohodě, nepotřebuje žádný nůž. Já doufám, že to jde nožem pořád. To je otázka. My jsme moc unaveni, to se mi nelíbí. Tak teď bych to rád snědl. Tu by to tady muselo být k tomu, no. Tady je. Máme to s ním, to bude horký, to nás pěkně zahřeje, jenže my jsme v baráku. Dejme si ještě tohle. Máme ještě, toho máme strašně moc, zbytečně to docela váží, podle mě ta váha, nemá 150, to bude dobrý. Jsou tady podle mě horší věci, tady ty plechovky bych měl sníst přednostně. Když, tyhle jsou lepší, tam tým tam měla... Ne, tam je taky 400 pade. Ale furt je to moc, 500 a 30, ta je z nich možná nejlepší, co? Poměr cena výkon. Tak, jít sem, otočit se, udělat 5 kroků a jsme u postele, výborně. Mám ještě trochu času, ale nemáme co dělat. Takže my jsme zahřáti, warming cup, paráda. Máme ochranu proti tomu, a já bychom se tady náhodou nepřehráli, nebo něco. Workbench. Můžu jenom pasti vyrábět zatím, uvidíme až bude to, no. Já budu se rozštípat tady něco, abych měl tohle dřevo. Naděláme si pak víc pasti. Teď se podíváme, tady nic zajímavého nevypadá, že by bylo... Půjde přespat. Napředáme takhle. Takhle protože já nejsem moc unavený, víte? Já už natáčím docela dlouho. A já bych chtěl ještě ulovit nějakého toho králíka nebo něco. Uvidíme druhý den. Zkusím 6 hodin. Mně tady chybí čas. Jak bylo předtím. Prostě 6 hodin do rána. Tada. To je takový... A tak je to hezčí, je to lepší. To jo, ale méně pohodlný. Těžší je lepší, to uznávám. Ale méně pohodlný. Nevím, co říkat? Nevím. Ježi s ním. Mimochodem, tam máme pak spoustu ještě vody v záchodě, na to nezapomínejte nikdy. Protože voda už mi dochází a ona je furt tmá, ale slunko vylízá. Já ještě dám 3 hodiny. Budeme mít hlad. Já nevím, jestli on ty 3 hodiny přespí, on už únavu měl skoro v pohodě. Tak probíhá ukládání. Máme tu světlo, paráda. A půjdeme ještě zkusit lovit chvilku, ale já se napřed najím. Tak takhle to bude trvat hodně dlouho. Já to zkusím... O, ale to by tam kručí. Oheň už mi vyhořel, co? To nevadí vůbec. Uděláme to takhle, kolik máme váhu? 26, to je dobrý, to je dobrý.
Musíme se zbavit těch plechovek, než odsaď odejdem. Jsou zbytečně těžké. Ty tyčky jsou v pohodě, ty mi nevadí, toto mi nevadí. Sušený masa mi nevadí. I když... 350, to je dobrý. 300, 300... Ale jo, to je v pohodě. No, já myslím, že to jídlo stačí, nemusíme si ho udržovat doplna. Potom se najíme třeba až bude nějaký maso nebo tak. Takový obnovitelnější zdroj. Já se bojím trochu toho vlka, ale my to máme víceméně uložený. Tamhle běhá králík, zkusíme ho ulovit. Ten vlk chodí vevnitř, vidíte ho tam? No je dost větrno, jako já tady nerozdělám tu tu pochodeň, že ne? A jo, ale jo? Otázka, no, uvidíme, zkusíme to. Jdeme ho zahnat, běž pryč. Pojď sem a už se nevracej. O do prdele. Hej, sekerou. Pojď. No tak. Ano. Já jsem doufal, že jsem ho zabil, ale jsem musel normálně to tady chytit oběma rukama, to mi šlo pořádně klikat. Bandáž, jo, to tady musím odbackovat. Ale jo, zahnali jsme ho. Krve, ty moje krev. Moment. Nevracej se. My se napřed vohýlujeme. Pak máme, hrozí nám nějaká infekce. Na to se použije toto, ne? A je to vyřešený. Tada, toto si ještě můžu vzít, nemůžu? Tak. Tady se nic nezměnilo novýho. Vlka já bych potřeboval zahnat pořádně pryč, nebo zabít. Tohle už můžu zahodit. Slyším furt kroky, já jsem z toho nesvůj hrozně. Rozfouká, zase tam mám, putevej háčkem. To je jakože prázdný ruce. Proto mi to tam svítilo, dobrý. V minulým nebo v tomhle díle jsem to tam měl, já už si to totiž nepamatuju teďka. Já jsem zase teď natáčen druhý díl po sobě. Takže teď nejsem jistý, když jsem to řešil. A já myslím, že v tomhle. K tomu králíkovi se celkem můžu hodně přiblížit, co si tak vzpomínám. Uvidíme, jestli se trefím takhle do kopce. Takhle se mi fakt házet nechce. Já bych chtěl počkat, až bude víc na rovince. To je ono. A sám se... Já bych potřeba, aby šel ke mně, abych já mohl stát v klidu. Teď! Co to bylo? Ale viděli jste, že to bylo jako těsně. Teď jsem ho snad tady trefil. Ne. On utíká pryč. Myslíte, že ho, když ho takhle doběhnu? Ne, takhle to nepůjde. Kde? On zase tam někde super rebituje, co? Já si takhle netro... Hej, on je rychlej. Prostě si shodneme, že na lov v této hře jsem fakt levej. Tak pojď, to musí být, já si stopnu od stromu. Ne, já už jsem chtěl akorát hodit. On si mě všiml, byl jsem blízko. Pojď! Dobře, to nebylo na něho úplně tak dokonale. Teď mě proběh pod nohama, ale bohužel tady sekerou ho fláknout nemůžu, že? Není to vlk, ne, to byl šutr, dobrý. Jste, že ho trefí na tuhle dálku? A mysleli jste dobře, netrefím. Vy mi totiž to, vy mi nepřijete štěstí. Vy z toho máte srandu, když hážu vedle. Je mi ten kamen kam letí? Nebo málo kamenů? Pítoj, poslední pokus, pak se jdem, pak na to už tady kašlem. Poslední. Ty šutr, kašlo na šutry, ten někde musel být jiný. Dva mi stačej. Ten jeden ale chci najít, protože teď mám jenom fakt jeden. Tak budeme mít jeden, a tam je. To není? Bezvadný lov, jako vždy se nezadařil. Přišel jsem o své kamínky. Hele, to se hodí časem na luk. Jo, to něco vrže. Je, víte, co my jsme chtěli udělat, až přespím. Tu bednu.
Já vás napínám, co? Já jsem fakt na to zapomněl, hele, to je něčích krev moja. Smula, co? Já bych chtěl ty kamínky. Ta hra nebaví, já chci svoje kamínky. Tak, jak to vypadá? 58%. Bohužel lov nebyl úspěšný. Počkej, háčko. O, ty paráda. Podívejte se na to. Odemíká. Počkat. Prohledává. Nevím. Taky bandáže, to se vždycky hodí. Sýrek má zbyt spousta jídla. To je super. Tady ty balíčky, to je dobré. Světlice, druhá světlice, třetí světlice, tři světlice, paráda. A tak jako, ale jo, to se hodí, co? To se hodí, to se hodí. Co jsem to chtěl dál dělat, asi už se tady s vámi rozloučím, já si to tady, to se uložilo? Já si to uložím takhle. A aspoň vyzkouším, že to správně funguje, ten safe, no, uvidíme v příštím díle. Tak jo, mějte se hezky a čaute. Tam lítají vrany, ale to je nad tím mrtvolákem. Těšte se na další díl, asi už v příštím díle si myslím, že by to mohli jsme dosušit nějak. A zkusíme kraftit a pak už se vydáme konečně pryč. Já si myslím, že by to mělo stačit. A teď pak musím roztrhat tady ty látky, mimochodem, abych si mohl doopravovat oblečení. Oblečení. Já vím, že jsem se rozloučil, ale to zase bude zničený. Dobrý, to se nerozpadlo. Vypadá to zase... Ale jo, no, toto jsem měl, myslím, už skoro na 100%, nevím. Nevím, nejsem si jistý. Myslím si, že to je horší, no. Tak jo, mějte se hezky a čaute.